Dobrý den, zdravím vás u nového dílu podcastu o lidech. Dneska ho natáčíme s hostem a já to mám dneska Martina Chrta. Je to jednatel společnosti LBC Mix. A Martin Chrt pracoval téměř 23 let v mezinárodní výrobně obchodní firmě, ve které z pozice asistenta se vypracoval až na pozici jednatele. Ale už mu nevyhovovalo, že v poslední době nemohl ani z takové pozice mnoho už ovlivnit. A tak v roce 2020 změnil práci a přestoupil na pozici jednatele generálního ředitele ve společnosti LBC Mix. To ale netušil, co ho čeká tam. Už se na to těším, až se o tom budem povídat. A i když o sobě říká, že je vysvětlovací typ, a protože se snaží lidi kolem sebe hlavně pozitivně ovlivnit a motivovat, musel od té doby vlastně významnou část zaměstnanců propustit nebo vyměnit. Spíš vyměnit. A jak to dokázal zvládnout a co si z toho odnesl, jaká má po naučení sám pro sebe nebo možná i pro nás, tak o tom si dneska budeme povídat. Vítám vás, Martine, jsem ráda, že jste přišel. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak, rovnou mám takovou jednoduchou otázku. Jak se člověk dostane z pozice asistenta na pozici jednatele? Tak asi na to není žádný univerzální recept, ale určitě bych vyzdvihl pár bodů. První věc je, vždycky je potřeba mít aspoň nějaký základní predispozice, typu používat selský rozum, bych řekl. Samozřejmě je to vždycky o nějaký cílevědomosti, produktivitě, nějaká míra zodpovědnosti. Ale co bych asi zmínil, jeden bod, který myslím, že takový je dobrý si jako o něm vědět, a to je dostat šanci. A já jsem ji dostal víceméně, ačkoliv jsem začal víceméně i v rámci školy už pracovat, tak můj předchozí vlastně nadřízený mi tu šanci dal a postupem času jsem vlastně se vypracoval přes nějaké další pozice až na zmíněnou pozici jednatele. A proč to zmiňuji? Protože si myslím, že tu šanci potřeba dávat i novým lidem, kteří přijdou. Jo, a ne vždycky je potřeba jako koukat na to, jestli najdete supermana, fantastického člověka, který všechno umí, hrozně se vám hodí. Ale někdy je třeba dát vlastně nějakou šanci někomu, kdo má ten potenciál, ale ještě ho vlastně neumí ani využít. Jo. A dobrý je si to pamatovat zkrátka, že tu šanci jednou člověk v životě dostal a má ji dávat dál. Super. A to bylo tak, že oni už se jako dopředu řekli, tak ten by mohl být jednatel? A nebo jakým způsobem ta šance? Jak to tam probíhalo? No tak samozřejmě na začátku to jako asi takhle dlouho si troufnu říct, že neplánuje žádná jako korporace světového formátu, ale samozřejmě pokud máte nějaké ty predispozice, tak se tam uvažovalo a v té firmě, když začnu trošku jinak, té firmě existovalo docela jako mezinárodní vzdělávací systém, musím říct. Takže postupem času byly vybíráni lidi v rámci celého vlastně světa, nebo primárně to byla Evropa, ale bylo to potom i rozšířeno do celého světa. A byly tam určité, jakoby řek, vzdělávací jakoby kurzy, většinou to bylo v zahraničí, kde ty lidi dostávali vlastně jako šanci se ukázat. Bylo to docela, jakoby řek, náročný. Teď jste tam dělali různé jakoby studie, case studies a takovéhle věci. A na bázi toho vlastně se ukazovalo, jestli ty lidi na to mají, na co by byli vhodní. Někdo byl spíš orientovan na techniku, někdo spíš do obchodu. Já jsem teda primárně jako do obchodu zaměřený. A na bázi toho vlastně docházelo jakoby i k nějakému kariérnímu růstu, jo, když ty lidi se osvědčili. Jo. Já jsem třeba měl tu možnost v rámci té firmy vystudovat MBA v Německu potom, což jako zase bylo jako už nějaká predispozice k tomu, že následně dojde k nějakému třeba kariérnímu růstu, protože samozřejmě je to nějaká větší investice, takže je tam i nějaký závazek vůči té firmě, že když člověk to vystuduje, takže to musí té firmě vrátit. Jo. A já to takhle i beru. Jo. Takže jako z tohohle důvodu mimochodem jsem tam taky byl 23 let. Jo. To je docela doba, 23 let. Je to tak, jak jsem zmínil, začal jsem vlastně už při škole a až do roku 2020 jsem tam byl. Pravda je, a na tom to bylo zajímavé, že se během těch 23 let jsem vystřídal vlastně různé pozice a musím říct i místa. Protože jsem byl nějakou dobu v Německu, konkrétně na centrále, potom jsem se stěhoval v rámci České republiky, kde jsme měli nějaké pobočky, zkrátka podobně. Takže já jsem si prošel vlastně vším možným. A v tom to bylo vlastně jako zajímavé, že to nebylo jakoby trošku stereotypní. Na druhou stranu, u těch větších korporací je to vždycky tak, že, jak já tomu říkám, jsou tam takové vlny centralizace a decentralizace. Ono se to vždycky střídá po nějakým období, většinou, teď řeknu 3 až 5 let. A to se tam jako teda v poslední době docela jako dělo. A vlastně se tak jako dostáváme k té druhé části té otázky, co jste, nebo toho úvodu, co jste zmínila.
kdy při té fázi té centralizace a ono vlastně vždycky to začne nějakou jako globální restrukturalizací, jo. Začne se ta firma nějak kouskovat, nějak jako měnit, nějak jako omezovat vlastně jakoby ta kompetence. A já když to hodně zjednoduším, jestli na to docela dost lidí ptalo, proč jsem vlastně po takový dlouhý době jako změnil práci, tak nakonec jsem si to v té hlavě tak jako se sumíroval v to, že tam byl obrovský rozdíl mezi jako kompetencí a zodpovědností. Já měl furt jako obrovskou zodpovědnost, ale hrozně malou kompetenci. Jo. Tam byly až takové, jak bych řekl, úsměvné situace třeba v personální oblasti, kdy si nechával schvalovat, já nevím, doplnění stavu ve skladu, pozici jako skladníka, a šlo to až jako celosvětovému CEO, jo. Co, tady ani nevěděl, že to samozřejmě podepisuje. Jo, samozřejmě. Já když jsem se s ním bavil, tak on ani nevěděl, že tam nějakou jako žádost tohohle typu ode mě má, protože jich tam měl asi 600. Jo. Jo, ale samozřejmě ta flexibilita, jo, ta reakční doba, vlastně taková, jak bych řekl, vůbec schopnost jako reagovat na ty lokální požadavky je samozřejmě hrozně omezená. No a já jsem si potom začal klást otázku, k čemu mě vlastně vůbec mají, když nemůžu využít to, co bych byl schopný nabídnout té firmě. Mm-hmm. Mimochodem jsem na to byl zvyklý, protože v minulosti to tak fungovalo, že ta lokální kompetence byla docela vysoká. Jo. No tak nějakou dobu to ve mně zrálo, až jsem teda jakoby dostal nějakou nabídku a vlastně jsem do ní šel. No. Mm-hmm. S tím, že jsem teda trochu věděl, že to bude jiná hra většího kalibru, teda, jo. To jsem jako tušil. Teda. Mm-hmm. A zase samozřejmě, jak se pohybuju v tom oboru docela dlouho, tak nějakou informaci jsem měl. Hlavně ale o té jakoby vnější pozici té firmy na trhu, nikoliv o té vnitřní jako situaci. Jo. To samozřejmě už jsou nějaký insight, informace, které ne vždycky jako dostanete, nebo je to velice omezený. Jako. Mm-hmm. OK, co jste teda věděl vlastně o té firmě? Jako, co jste si představoval předtím, než jste tam šel? Tak něco jsem jako vysloveně věděl, jo, protože samozřejmě, jak se na tom trhu pohybujete a pohybujete se v oboru stavebnictví a teď řeknu jakoby v rámci dodavatelů stavebních výrobků, tak relativně ty značky jako znáte, jo, pokud to není něco úplně totálně malého, lokálního nebo nového. Takže já jsem věděl, že ta firma je relativně robustní, jo, ten obrat se dá mimochodem jako dohledat, nějaký výsledky taky, takže už v té době se ta firma pohybovala jako v nějaký řádu více jak miliarda a podobně. Mm-hmm. A nějakou ziskovost vidíte taky. Samozřejmě jsem věděl nějakou pozici na tom trhu, co se týče, jako, že je to třeba číslo 3 a tak dále. A věděl jsem nějakou představu, jsem měl i o těch produktech a v jaký jsou úrovni. Jo. Z té obchodní stránky je vždycky důležitý, když, a to je takové, jak bych řekl, trošku KO kritérium, když ta firma má jako dobrý produkty ve smyslu kvality a produktového portfolia, tak je to docela vždycky základní jako dobrá báze na to se jako na tom trhu jako pozitivně uchytit. Jo. Mm-hmm. A to teda musím říct, že ta firma bez pochyby splňovala. Jako. Co jsem tam viděl, byla nějaká stagnace, docela, jako musím říct, dlouhodobá té firmy a na druhou stranu tam byl obrovský potenciál, jo, který já jsem jako viděl. Jo. Takže jsem si řekl, no, to by jako mohlo být zajímavé, jdeme do toho s tím, že předpokládal jsem, že to bude jako komplikované, ono to samozřejmě vždycky se pojí s tím, že vlastně tam byla nějaká personální situace, která se měla změnit. Jo. Ono po docela dlouhé době stability ve smyslu toho, že vlastně jakoby na tom vrcholu té firmy jako byl stabilní člověk, tak ten majitel, ten my jsme rodinná firma, i když je to mezinárodní jakoby firma, tak se rozhodl, že tam dojde k nějaký změně po dlouhý době. Jo. To znamená, jako to je vždycky nějaká docela zatřesení, jakoby řekl tou firmou. Prvno lidi neví, co se bude dít, že jo, je to nějaká výrazná změna. Takže to vždycky přinese jako řadu jakoby reakcí, emocí a dalších záležitostí. Jako. A do toho vy jste tam vešel? Ano. A co jste tam viděl? No, tak to bylo přece jenom trošku překvapení, protože jako je to tak, jako když měníte nějakou pozici nebo práci, tak nevíte nikdy všechno. Jo. Já teda mimochodem, je to jedno z takových věcí, které já docela dodržuji při těch pohovorech, se snažím velmi jako detailně popsat realitu té firmy a toho života a té pozice, jo, protože ono tohle je vždycky jako hrozně nebezpečný, když někdo přijde a teď na těch pohovorech se mu odvypráví nějaké jako růžové zámky, nebo jak bych to nazval, jo, takové, jakoby to mělo hezky vypadat a potom ta realita samozřejmě jako je jiná, tak ono je to vždycky nepříjemný překvapení, většinou z toho plynou, ale potom jako nějaký negativní záležitosti, že jo, i vlastně v obou straně. No, co jsem viděl, no, tak viděl jsem to, že je tam jako dost špatně pracováno s lidmi, jo, teda to musím říct, že asi bych jako teď to zhrnul po tenhle pojem.
To řízení těch lidí bylo takový jako zvláštní, teda musím říct. Samozřejmě ono, když už to trvá nějakou dlouhou dobu, tak já používám takový slova, který asi v tomhle rozhovoru budu používat taky, tak ono vždycky probíhá taková ta eroze, jako bych řekl, jako toho takového i morálního charakteru, bych řekl, jako a hlavně ty firemní kultury, jo, když to teda vememe jakoby takový zhrnující pojem to. Relativně špatná jakoby koordinace a kooperace mezi těma jednotlivými odděleníma. Musíme říct, že ta firma je docela komplexní, jo? Že to má jakoby docela jako masivní výrobu a potom vlastně všechny ty atributy jako klasické organizační struktury od produkt managementu, marketingu, obchodu, zkrátka logistiky. Ta logistika je docela jako výrazný jako záležitost v té firmě, protože my máme relativně máme těžký a relativně levný zboží v průměru, už to řeknu, takže musíte převážet obrovský kvanta, bavíme se o vysokých 100 tisícech tun, který převážíme někam. No a máte tam ale i vývojový třeba oddělení, že jo, nákupní oddělení, jako prakticky všechno, co si představíte, tam nechybí vůbec nic. No, no a zajímavé bylo, že ta firma jako z mýho úhlu pohledu, tomu se jako dopátráte časem, jo, tak měla jako všechny ty procesy jako popsaný, jo. Na jak všechno existoval nějaký postup, nějaká směrnice a taky. Akorát, že se to jako nedodržovalo. Jo. Aha. Takže jako ve svý podstatě tam jako postupem času, když jako nemáte ten dohled a jako neustále se nestačíte to, jako netlačíte to, aby se to drželo jako v té firmě, tak vám jako ve svý podstatě propukne jako i freestyle trošku. Jako, jo. Tak ty lidi si najdou cestu, jak si to udělat. Jednodušší, rychlejší, v jejich očích rychlejší. Jo. Nebo nějak, aby to bylo, jak bych to řekl, bez větší námahy a podobně. Akorát samozřejmě většinou je to na úkor něčeho, jo, dost často. No. No a potom tam máte samozřejmě nějakou skupinu lidí, kteří v tom hledají ještě něco jiného, což je jako teda primárně negativní pro tu firmu, no a to tam bylo taky samozřejmě, jo, ne úplně malá. Co si pod tím mám představit, jako že se ještě na tom... Tak máte tam od, já teď použiju pojem traviče studní, jako a teď jako bych řekl, jako ne v jednom člověku, ale v jako větším počtu, já jsem měl i v oddělení, kde jich bylo několik jako dohromady, jo, to bylo docela zajímavý. Potom... Že se sešli jako já, v jednom oddělení. Já. A to je docela zajímavý to pozorovat, potom teda s odstupem času teda, jo. Jako... sociologický průzkum, jako. No, z toho psychologického pohledu je to zajímavý, ale jako, když to musíte řešit, jak to tak moc veselý není. Jasně. Až po to, že tam, jako bych řekl nějaký, a teď řeknu i třeba neetický jako chování, jo, nebo a těm lidem to jako nepřijde divný. Jo. To je docela jako zajímavé. To je jako, když máte někde nějaký nepořádek a zvyknete si na to. Tak potom vám to nepřijde divný, že to nepořádek. Když tam přijde někdo zvenku, no, tak samozřejmě řekne, ale to je strašný jako nepořádek, jak je tohle možný. A vám přijde, takhle tohle je normální. To vidíte každý den. Tak tohle vlastně nějakým takovým opisem řeknu, že to byla podobná situace. Jo. A teď samozřejmě, s čemu to vede? Jo? Když máte takovouhle situaci v té firmě, tak většinou se to projeví v nějaký docela vysoký fluktuaci. Jo. A ta fluktuace tam byla v průměru ročně 25%. Jo. Teď se bavíme o nějakých jednotkách stovek lidí, jo, tak to úplně jako není málo. Řekněte ještě, kolik máte zaměstnanců? Asi 350 zhruba, když to jako zaokrouhlím, jo, plus minus. Ono se to malinko jako by mění, ale je to kolem 350. No, takže 25% máte fluktuaci. Jo. Teď samozřejmě logicky z toho vychází, že buď teda vám odchází dobrý lidi, že jo, celý už jako by z té firmy pozvolně jako odejdou. Teď se tam berou lidi, kteří ve své podstatě jsou trošku jako zmatený z toho, co se tam děje. Pokud jsou trošku teď já to zjednodušuju, ale pokud jsou trošku, jak bych řekl, fit, teď z pohledu samozřejmě vaší jsou prověřený a podobně, což se tam samozřejmě... Fit. Což se tam samozřejmě nedělo mimochodem, že jo, to je jasný, že jo, ty nábory probíhaly jako takovou v úvozovkách standardní, skoro bych se nebál použít zoufalou formou, jo. A takže tam nabíráte různý lidi, že jo, v různý kvalitě. Někdo tam se s tím smíří, tak tam zůstane a přizpůsobí se samozřejmě. A ty, co se s tím nesmíří, ty mám odejdu. Jo? Takže já jsem tam, když jsem přišel, tak to bylo jakoby obrovské množství historek různých. A opravdu bych z toho mohl napsat knížku. Teda, jako, jo? Samozřejmě potom bych ji rozšířil o to, co jsem zažil já. Teda, jo? A byly tam oddělení docela, jak bych řekl, významný. Jo? Jo? Kdy opravdu se během několika málo let pro... Tam ty lidi nevydrželi ani rok, jo. A byli to vlastně jakoby přímo vedoucí jako třeba toho oddělení, jo. Tak samozřejmě tohle není nikdy dobrý, protože ta nestabilita, i kdyby ty lidi chtěli samovolně, a takový tam samozřejmě jsou a byli taky, jo, který byli vysoce loajální, byli tam dlouho, chtěli to někam jakoby udržet,
ale drželi to vlastně jakoby svojí vůlí, bych to řekl, ne v organizací, nebo jak bych to nazval. No ale tyhle lidi jsou samozřejmě demoralizovaní, že jo, tímhle způsobem, to jako je jistý. Jako. No takže tohle jsem jako viděl relativně rychle. Je třeba říct, že jsem přišel taky z firmy, která jako organizovaná byla podle mě nadstandardně. Možná ještě zmíním třeba takovou věc, že tam ani nechyběl, jako bych řekl, třeba informační systém nebo něco takového, jo? Protože v CEMIXu jedeme na SAPu, z té firmy, kde jsem přišel, já taky jedem, jsme byli na SAPu. Jo? Takže řekl bych, že jako ty prostředky k tomu i byly. Jo? A zase jde o to, jaký máte know-how u těch lidí, jak to využíváte, jestli tam trošku jako přemýšlíte o nějakým druhým, třetím, čtvrtým kroku. Jo? A to si troufnu říct, že to je jako základní jako náplní práce. Jako koukat dopředu, vidět, kam to tlačit, vidět jakoby za roh trošku, také to řeknu. Jo? A to si troufnu říct, že tam jako vůbec nebylo. Jako, jo? Že se jako žilo trošku ze dne na den. Jo? Což a to je ten obrovský potenciál té firmy. Jako jo. No a když vidíte takovouhle situaci, tak nechce se vám spíš jako utéct z toho, stejně jako ostatní vedoucí, když to pak prozřeli a řekli si, no tak já tady nebudu. Vždycky máte nějaký jako vlny, jo? Takže samozřejmě byly i situace, kdy to bylo jako extrémně vyhrocený. Tady si musíme říct, že já jsem měl při tom nástupu nějaký překryv ještě s tím předchozím jako kolegou. To nebylo úplně jednoduché, se přiznám, jo? Protože tam vždycky jako je nastavení těch kompetencí, jak kdo co může, kdo co nemůže. A to tam samozřejmě logicky drhlo, jako jo, což je jako asi přirozená věc. Takže byly jako složitý situace, kdy já už jsem taky musel jako trošku jakoby zatlačit a tak dále. Já to bral jako výzvu. Jo. Beru to dotečka jako výzvu a opakuju znova, já jsem jako v tom viděl nějaký docela potenciál a troufnu si, že jsem se nemailil. Jo. Takže z tohohle pohledu mě to ani tak jako nenapadlo, že bych do něčeho vlez a potom bych utek. I když to bylo komplikovanější, složitější, méně přehledný, než jsem čekal a tak dále. Já mám takovou, jako bych řekl, jako vysokou míru zodpovědnosti, že když jako do toho jdu, tak si řeknu, že jako to dotáhnu do konce. Jo. Asi existují určitě nějaké hranice, které mám i já. Teda, jo. Já jsem se k ním nedostal, teda naštěstí. Takže, ještě jste je neobjevil. No zatím ne. Jako, takže jsem, mě to ani jako tohle nenapadlo. Jo. Tak když jste byl u nás na konferenci, mluvil jste vlastně o téhletý situaci, tak jste to popsal jako procházku údolím smrti. No, já to používám. Jak to vypadalo taková, jako zní to strašně. Vlastně už i ta situace, kterou jste popsal, tak teď jako z jakého konce jste to vzal, když vidíte jako takhle, že to tam je jako vlastně prorostlý tou firmou úplně a teď potřebujete s těma lidma něco udělat. No, ono to trošku s tím pojmem se pojí, tak já mám docela rád taky jako různý přirovnání a podobně, tak já to používám. A tak řekl bych, že se to docela tohle zrovna opravdu chytlo v té firmě. Tak já vždycky říkám, že každý to oddělení vlastně musí projít tím údolím smrti, jo. A ono to vlastně jako už rovnou říká, jak jsem vlastně postupoval. No, já protože jsem primárně z obchodní stránky nastavený, tak jsem začal samozřejmě v obchodním oddělení. Jo. A teď musíme si říct, že v každém to oddělení, který jsem už předtím zmínil, byla trošku přece jenom malinko jiná situace. Jo. V tom obchodu je to totiž tak, že to obchodní oddělení je vždycky konfrontovaný s tím zákazníkem a s tím trhem. Jo. Tam se jako úplně nemůžete uzavřít do té bubliny, kdežto ty ostatní oddělení, které jsou za mě služboví, ať už vně nebo dovnitř té firmy, řeknu příklad výroba je za mě jakoby vlastně i službový oddělení taky, jako jo, když to také zjednoduším. Tak ta, jako ta konfrontovaná s tím trhem tak zase tak není. Jo. Mezi tím jsou nějaký nárazníkový pásma, jo, což je mimochodem to obchodní oddělení, částečně logistik. Ten obchod, jak je konfrontovaný, tak ty lidi jako, a hlavně je fantasticky dobře měřitelný. Jo. To je jakoby strašně jednoduchý vlastně. Jo. Nemusí to být nutně chytrý, jak se to dělá, ale je to hrozně jednoduchý. Takže tam jako to zrcadlo vidíte hrozně rychle. Jo. A ve svým podstatě tam musím, že jsme vyměnili docela dost lidí. Teda, jo. Ale ono to už začalo jako těsně před mým příchodem. Protože jak opravdu máte to zrcadlo z toho trhu, tak ty lidi, kteří už tam v té době byli, a teď se bavíme, že ve svým podstatě celý top management je tam jako v řádech jako jednotek let, jo, maximálně. Já jsem tam 4 teď a některý, dost jich přišlo po mně, to samozřejmě souvisí se mnou, a byli tam některý, kteří tam byli už nějakou dobu přede mnou, ale ne moc dlouho, jo, takže se to začalo jakoby formovat. No a ten obchod, aby vůbec byl schopný nějak jako reagovat, tak už musí jako vyvinout vlastně vlastní aktivitu uvnitř té firmy, aby vůbec byl schopný přežít. Jo.
Takže tam už něco bylo nastartované, ale bylo to hrozně těžké pro ty lidi vůbec jako to někam dál posunout, protože tam bylo 50, 60 různých bariér, jo, zkrátka, který to jakoby s nějakým způsobem znepříjemňovali tu situaci. A musíme si taky říct, že to bylo o tom, jak se ty lidi i nabírali a jakým způsobem vůbec jako třeba i byla, jak si ty lidi věřili, jo, co je možné všechno v té firmě udělat. Já jsem třeba, a vlastně takhle jsem postupoval, takže jsem šel oddělení po oddělení, teď každý trval trošku jinak a do určitý fáze jsem se snažil jako do toho to vést, proniknout, v uvozovkách to jako rozložit jako Lego a znova složit. Aha. A zase jsem šel dál. Jo. Samozřejmě ta logika toho byla taky, že jsem si vždycky zkusil nabrat lidi, který jsem vnímal, jako který mi s tím pomůžou, který si to vemou za svý a posunou to dál. Jo. Takže jste do toho oddělení, kde bylo několik lidí, ještě přibral někoho, nebo jste to tam jako vyměnil? Nebo jsem to vyměnil, anebo tam byli lidi, kteří na to jako měli, ale potřebovali jako skáka podpořit, pomoct a trošku jako, když řeknu, ukázat směr třeba. Jo. Takže takhle jsme jako probíhali. Do toho teda musím říct, aby to nebylo úplně tak jednoduchý. Tak i v rámci jakoby centrály bylo nastartováno hrozně moc jako nových projektů, kde se jako měnily procesy, jo. Konkrétně hodně v SAPu. A to teda jako masivně teda musím říct, jo. Takže teď máte situaci, kdy jako vlastně docela dramaticky reorganizujete tu firmu. A teda já musím říct i personálně, jo, protože tam fakt jsou oddělení, kde jako nezůstali jediný jako člověk z té staré éry, jo. Jako 100%, jo. Jo, výměna. A to jste prostě udělal tak, že všichni běžte, anebo postupně jste to zjišťoval? Tak to takhle odvážně jsem zase nebyl, ale musím říct, že byla situace taky, že se mi stalo, že jako se to zrychlo jako samovolně. Jo. Protože ono, jak začnete něco měnit, jo. První, co jsem samozřejmě na co narazíte, je obrovský jako odpor. Jo. To je jako vždycky, když děláte nějakou změnu. Ale když opravdu ty lidi jsou jako zakopaný 3 metry pod zemu, jo. A teď jako přijdete a řeknete, musíte vyjít na slunko a teď jako se smát a tak dále, tak nechtějí, že jo, ty lidi, jo. A teď to byly opravdu až takový jako humorný situace, dneska to vnímám jako humorní, jo, to tak jako veselý v ten okamžik nebylo. Takže vám vlastně vysvětlou, proč to nepůjde a bez ohledu, jako mají pozici a kompetenci v té firmě, jo, to je jako opravdu jako aktivní odpor, bych to až nazval v některých případech, jo. No a v okamžiku, kdy to začnete přece jenom na tu sílu, vlastně na sílu to musíte měnit, tak ty lidi jsou vlastně jako vy samovolně vytlačený z té firmy. Ono se jim tam totiž hrozně jako nelíbí. Že oni vyjdou na to světlo a tam některý nechtějí být. Ty, co jako se schovávají záměrně, to jsme třeba u těch jako travičů, studní a podobně, no tak ty jako vůbec nechtějí, že jo, ty jako se schovávají. A potom jsou lidi, kteří to třeba nejsou jako tak jako na tom špatně, ale nelíbí se jim to, že se to mění. Jo, oni v tom nevidí smysl, já, jak jste zmínila, tak já jim to vysvětloval, to stejně jako většinou nechtějí pochopit, že jo, nechápou to, protože nevidí tu souvislost a tak dále. Někdo je netrpělivý, jo, jako a tak dále. Takže se mi jako stalo, že plno lidí vlastně jako bylo jako docela vlastně jako i třeba odcházeli sami, jo, nebo jako primárně stačil nějaký relativně malý impuls a byly tam jako docela rychlý dohody. No potom, když jste narazila na nějakou skupinku, která byla samozřejmě jako prorostlá tím velkým negativem, tak tam se mi taky stalo, že mi jako se hodili marot, jako kompletně, teda jako musím říct, jo. Takže jako jsou do dnes jako jo. Ne, to ne, tak ne, už to jako už je to ukončený, ale jako v té fázi jako se koordinovaně domluvili a hodili se marot, jo. Takže vám paralyzovali třeba jako celý oddělení, jo, takovéhle věci. Takže to se tam dělo taky mimochodem, tam byly třeba 3 traviči studní jako. Lidí bylo trošku hodně. O něco víc, ale byly tam 3, jo. A zajímavé je, že vždycky je někdo dominantní teda v tom jako to bylo takový poučení pro mě, že vlastně ten dominantní dokázal eliminovat i ostatní jako docela. Že vlastně jakoby určuje ten názor, co si budou všichni ostatní myslet. No a děje se vám taky to, že vlastně v takovéhle skupině se vám děje, že nabíráte nový lidi a oni vlastně vám zase odcházejí. Že jo? To je jako klasika, jo? Zkrátka, protože teď ty lidi, já používám takový zase slovo jako falešná kolegialita, jo? Tak ty lidi vám to neřeknou, jako proč se to děje, co se děje, jo? Tak jako to chodí takový věty, já nikomu nechci ublížit a podobně. Říkám, ale dobře, když to nepojmenujete ten problém, tak se to nedá zlepšit. Jo. Jo. A tohle je jako docela těžký. Jo. Mimochodem, do určitý míry se s tím jako potýkám ještě do teďka. Jo.
ty lidi mají obavu, že jo, strach, neví, co mají říct, jestli to můžou říct. Jo. Nebyli zvyklí vůbec na otevřenou komunikaci. Jo. To je něco, co já docela dost tlačím. Mm-hmm. A tam to absolutně, tam to byl přesný opak, bych řekl skoro. Jo. Mm-hmm. Jo, a že bez té otevřené komunikace je to těžký. Jo. To zkrátka, ne každému se to může vyhovovat, já to chápu. Na druhou stranu je potřeba ty věci pojmenovávat jakoby napřímo. Mm-hmm. Jo. Obrovský problém, myslím si, že to má skoro všichni ve všech firmách, jako otevřená zpětná vazba. Jo. X školení taky jsem dělal, jo. Hlavně jako samozřejmě ze zhora dolů jsem se snažil, aby jako napřed top management, potom jako rozšířený management a tak dále. Je to těžký pro ty lidi. Říct si na rovinu, hele, tohle je špatně, tady je to potřeba dělat. A konstruktivní je, jo. Těžký. Jo. A bez toho si myslím, že to je hrozně složitý, jako se posouvat dál. Jo. Já přemýšlím, jak, co se stane v té firmě, že se dostane vlastně do tohohle toho stavu? Co tam musí možná fungovat a nebo nefungovat? Nebo... Já možná je takhle, je to docela komplexní otázka. Mm-hmm. Jo? Jako těch faktorů může být víc, ale mm-hmm. je tam jeden podle mě, který aspoň já to tak vnímám, je důležitý, ale on je to důležitý jak do té negativní, tak do té pozitivní roviny. Jo? A to je, co je podle mě jako takový... Důležité si uvědomit, nepodceňovat to, že ty nadřízený jsou vzorem ve všech stránkách. Ale, jo? A čím samozřejmě jakoby jste vejš, tak tím víc nad vás ty lidi koukají. Jo? A teď vás jako do určitý míry teď jakoby kopírujou. Jo? Teď by to vyznělo dobře. Zkrátka, pokud děláte určitý věci, které nejsou OK, tak ty lidi jako si to tím jako mají argument fantastický, proč by to mohli dělat taky. Jo? A v obráceně. Že? A to je takový to, co je hrozně důležité si uvědomit a nepodceňovat to. Jo? Mm-hmm. A to zase, jak já říkám, je potřeba vzít tu vlajku, jako když jste v téhle pozici, a tu vlajku jako nést. Jo? Ono je to trošku jak na bitevním poli, jo? Ale ono to jako malinko jako tak je. Jo? Mm-hmm. Já to furt říkám, že ta firma je taková, teď to přeženu, jo? Jako spíš je to jako přirovnání polovojenská organizace, jo? Ale trošku to tak je. Jo? Demokracie, co si bude nalávat, tam jako moc nefunguje, že? To by jsme se nikam nedostali. A stejně tak ale máte ten atribut toho, že jako skáka, pokud jste v nějaký vedoucí pozici, to je jedno, v jaký fázi té firmy, tak ty okolo vás ty lidi vlastně ke vám nějakým způsobem zlíží, jo? Ale ve všech směrech. Jo? Pozor na to, i v těch negativních, i těch pozitivních. Jo? Takže a ne nadarmo ty lidi se jako formují do nějaký skupiny a když jako nejste úplně kompatibilní, tak vám odchází a naopak si zase nabírají, ty lidi mají tendenci se nabírat lidi, kteří jsou podobní. Že? Mm-hmm. No a v okamžiku, kdy tohle tam jako funguje negativním směrem, a teď neříkám, že u všech Krista Pána, jo? Ale jako v nějaký majoritě nebo v nějakých jako klíčových jako pozicích, no, tak potom se to propadá do té firmy a je to jenom otázka času, jak hluboko se to propadne a jak moc. No. Může to být i tím, že ten nábor vlastně není nějak zmáknutý, že třeba ty vedoucí vyberou podle sebe? A tak jako zase, jo, samozřejmě musíme říct, že jsou vždycky nějaké objektivní bariéry. Jo. Tak víme, že tady je jako dlouhodobě malá nezaměstnanost. Já samozřejmě na téhle metodice, co vy máte, tak jako jedu už 12 let, nebo ještě víl možná, tak vidím, že i v těch rámci těch výsledků, těch U-testů a ověřování referencí, že se to někam tak jako pohybuje, co si budeme povídat. Čekání na supermana je, to je nereálný, jo. Každý má něco, já mám taky něco, že jo, samozřejmě v toho U-testu. Ale je potřeba jakoby na základě té metodiky jako se zamyslet, jak s těma lidma pracovat. A tohle jako a když to řeknu hodně zjednodušeně, mně se ta metoda hrozně moc líbí, protože mě to snižuje vlastně riziko, že šlápnu vedle při tom náboru. Mm-hmm. To je vlastně jako pro mě jako to nejdůležitější. Že víte, řeknu. Že tam máte potenciálně produktivní lidi, že jo, a dá se s tím pracovat. Samozřejmě KO kritérium, to je jasný. A druhá věc je, když nejsou produktivní, teda, tak jsem to myslel, a druhá věc je, jak s těma lidma vlastně pracovat. Je to nějaká jako forma nějakého návodu. Že v rámci té operativy jako se občas na to zapomene a tak dále, že ty lidi mají taky nějaký vývoj a to je jako jestý. Jo. Ale eliminujete opravdu velký šlápnutí vedle. Jo, jako, jo, a to si myslím, že jako klíčový. No a to se tam samozřejmě dělo taky. Jo. Stejně jako se to děje ve všech firmách, který ten nábor mají na bázi životopisu. Že? Jasně. Co si bude nalhávat. Jako. Mm-hmm. A vy tu statistiku těch U-testů vidíte ještě větší, jak já. Mě jich taky prošlo dost rukama už a občas na to koukáte, jak fantasticky, jak ty lidi se dneska dokážou odprezentovat, jak dokážou prodat, že jo. Jo, jak je tak vlastně tu jako sociální masku mají nastavenou, ta realita je potom úplně jiná. Že? Mm-hmm.
jsme na to zvyklí, že máme nějakou masku, nějak máme vypadat. Každý máme nějakou masku, jo, ale samozřejmě tady já teda hodnotím samozřejmě tu pracovní fázi, jo, toho života, jo. Chápu, že se to částečně prolíná, ale mě zajímá jakoby ta pracovní fáze. Jak ten člověk funguje v práci, jasně. Mě ještě zajímá jedna věc. Pořád si jako kladu otázku, kdybych měla tohle řešit, jak se z toho asi zbláznila. Jak si udržíte, já nevím, a to nechci nazvat pohodou, jo, protože to asi v pohodě úplně jste nemohl být, když jste najednou objevil to, v jakým to je situaci. Ale jak jako motivujete sám sebe se na to nevykašlat? No, jako já už jsem na to trošku odpověděl, jo? Tak já jsem ten cíl jako vyviděl. Jo? Samozřejmě tam ještě úplně nejsem, i když jako bych řekl, že jsme urazili jako obrovskou část jako té cesty. Jo? Určitě jsme se dostali z nějaký té popsané situace do, bych řekl, standardní situace, tak bych to asi nazval. Jo? Vždycky bude a máme nějaký témata, který potřebujeme rozvíjet, ale vlastně jakoby z toho zametání vlastního dvorku, já to tak jako docela i nazývám, ono to mimochodem je docela jednodušší, než jako když musíte řešit něco na trhu, jo. Takže to je jako dobrá stránka věci. Tam, že no, doma si vždycky uklidíte líp, než u souseda, jo. Takže to takhle to bývá, jako jo. Když chcete teda, jo, samozřejmě, jo. Tak jsme se dostali do nějaký jakoby situace, která jakobych už řekl, že přesouváme se do jakoby rozvojový. No, samozřejmě plno věcí běželo paralelně, jo. Ale chci říct, že teď jako se objevuje jako daleko větší prostor jako se zabývat o budoucnosti, když to také řeknu. Nemusíte furt hasit požáry. Jako, jo. Ve svým podstatě vás motivuje, nebo mě aspoň teda motivuje to, že vidíte, že jste se někam posunul. No. Samozřejmě ne každý to tak vidí v rámci té firmy, ale já to jako viděl, jo? Že jako se podařilo něco změnit, co vypadalo na začátku jako strašně těžký. Jo? To tam skutečně máte jako v některých fázích obrovský odpor vevnitř té firmy. A teď nemyslím, že ty lidi to jako myslí nutně zlé. Jo? Zkrátka oni to, pro ně je to riziko, jo? Nebo nějaký nebezpečí, strach, jo? Zkrátka ty reakce potom jako tomu odpovídají. A chodí potom za váma i vlastně interně ty lidi, ale potom máte nějakou zpětnou vazbu zvenku z toho trhu a začnou vám jakoby tam chodit takový ty věty typu, jo, opravdu jste s tím něco udělali, jako jo, teď se bavím třeba reakce od zákazníku, to je zajímavý, jako jo, to jsme netušili, že tohle zvládnete, jo. Ve městí firmě vám ty lidi přece jenom začnou dávat dřív nebo později nějakou zpětnou vazbu, začíná to dávat smysl, jo, jako máte nějaký výsledky samozřejmě, že jo, to jako přijde následně taky, což jako můžu potvrdit, že ty výsledky se jako výrazně posunuly, jo. Já tam ale razím, a to už je taková rozvojová věc, že ta firma musí jít jako trošku vlastní cestou, jo. Ono, když nemáte ty nápady a nemáte, jako bych řekl, nevidíte trošku dopředu, tak máte tendenci jako spíš jako se koukat okolo sebe a kopírovat, anebo něco jakoby se přizpůsobovat, jo? Což si troufnu říct, že byla vlastně ta fáze té stagnace té firmy předtím. Jo? Ale ono, když dva dělají to tež, tak to většinou není to tež. A hlavně, když nemáte jakoby to pozadí, když nevíte, proč to chcete vlastně dělat a děláte to jenom jako reakci na něco, tak většinou jako to nemá tu hloubku a vlastně ten úspěch. Jo? A tohle si troufnu říct, že třeba jsme jako dokázali docela rychle. Jo? Že jsme si řekli, já jsem říkal, dobrý, samozřejmě, dobrý mít informace z trhu, dívat se, co dělá konkurence, jak se ten trh vyvíjí, jaký jsou trendy, tohle je všechno důležitý a musíte to mít, abyste trošku přemýšleli dopředu. Ale pojďme to vyřešit vlastní jakoby způsobem a udělat nějaký jakoby docela i jako třeba, teď to přeženu a řeknu třeba nějaký šokující změny trošku, jo, a i na nějaký riziko. My jsme je udělali, jo. A musím říct, že se nám to jako bez pochyby vrací teda. A co je třeba šokující změna? Jdete, skaka ten, každý ten obor má nějaký jakoby návyky, jo, nějaký zvyky. Jo. Mimochodem stavebnictví je docela dost konzervativní obor. To znamená, když to přirovnám pro posluchače, tak je to tak, že ty řemeslníci jsou zvyklí třeba se nějaký materiál dělat a dělají s ním, když to půjde a nebo je tam nějaký zásadní problém v nějaký kvalitě nebo v nějakým osobním rozměru, když to také řeknu, tak s tím budou dělat furt. Jo. Zkrátka bez ohledu, jestli existují nějaký lepší nebo a tak dále, nebo nový řešení. Zkrátka, mimochodem se to projíná i do projektantské obce, jo, že hodně těch projektantů má tendenci projektovat jako podobné věci, které byly zvyklí, protože jsou na to zkrátka navyklí. Je to nějaká docela výrazná bariéra v té pozemaření nebo v tom stavebnictví. Jo.
No my jsme třeba šli do toho, že jsme udělali kompletní nový jako rebranding obalů. Jo? Dokonce jsme šli do toho, že jsme změnili jako zažitý jakoby materiál, z kterého se ten obal dělá. Jo? A ono to má ale svý nějaký jakoby velký jakoby užitný jako vlastnosti plusový, ale zároveň to znamená docela velký investice. Jo? Teď se bavíme v řádech opravdu jako vyšších jednotek milionů eur. Jo? Když do výroby, ale asi do té značky. Že? Do výroby, následně samozřejmě i do značky. A když děláte takovýhle velký, jakoby, nebo větší technologický jakoby změny, tak to samozřejmě nese i svý jakoby nějaký rizika. To výrobu musíte nějaký měsíce odstavit. Že? Něco montujete, jo, a tak dále, a tak dále. Má to nějakou daleko větší nárok na logistiku, jo, na zátěž těch lidí, jo, a tak dále. Ale to jsme v rámci jakoby opravdu těch jednotek let jako celý projeli a troufnu si říct, že nás to jako odlišilo určitou formou jakoby v rámci toho trhu. Jo. A teď se nebavíme o tom, že samozřejmě by bylo fantastický vymyslet nějaký třeba produkt, který nikdo na světě nemá. Jo. To by chtěla si každý. By chtěli všichni. Jo. Ano. Ale tohle je jako strašně těžký a málo komu se to povede. Jo. Tady jde o to v podstatě spíš jakoby to udělat nějakou jinou formu. Jo. Nabídnout tomu zákazníkovi nějakou jinou třeba službu, jo, to může být, nebo tu službu někam posunout, jo, usnadnit život, jo, někomu, jo, zjednodušit práci, to jsou takovéhle věci, které třeba zrovna v té stavařině ale fungují. Jo. Primárně se tam potýkáte s tím, že máte málo lidí na stavbách, myslím, a teď musíme si na rovinu říct, že ta kvalita jakoby těch lidí je samozřejmě spíš jako sestupná, jo, protože to samozřejmě souvisí s tím, že stavebnictví dělá hodně i cizinců a tak dále. A dneska je tendence stavět jako spíš rychle, že jo, a tak dále. Ve svým podstatě máte třeba problém s manipulací materiálu na stavbě. To je taky třeba jedno z témat, jako, kterým se moc nemluví, jak ten materiál tam jakoby v rámci té firmy, v rámci, promiňte, té stavby posouvat a tak dále. Takže to jsou určitý věci, které ten obor taky se někam vyvíjí, ty trendy tam jsou. Dneska se bavíme o nějakým robotickým zdění třeba, jo. Existují takovýhle jakoby už prototypy na konci na stavbách, jo. 3D tisk, takový jako téma, který se prolíná různýma oborama, takže nějaký vývoj tam je taky, ale když se podíváte, tak v té majoritě je to furt jako hrozně konzervativní obor. Jako, jo. Jo, takže a vždycky je to o nějaký ekonomice a nějaký logice té stavby. Jo. Jasně. Já si to teda neumím představit, že tohle všechno, co mi tady říkáte, jste udělal za 4 roky. V podstatě necelý teda. Tak nemůžete mít na to sám. Jo? To jako se sobě opravdu dopadlo tak, že mě odvezou do Bohnice. Jo? To je vysoce pravděpodobně. Jako. Takže možná i proto jste začínal tím důležitým obchodním oddělením, lidma a tak, který vám potom s tím pomohli, ne? Jestli to chápu dobře. Ono to má jako 2 rozměry. Jo? Jeden rozměr je jakoby vlastně taková ta ekonomická stabilita té firmy a tady asi to samozřejmě vychází i z toho, že z toho obchodu já jsem přišel, tak já ten obchod vidím jako motor té firmy. No. Moje orientace je na to, na ten trh a ta firma se má přizpůsobovat tomu trhu a těm potřebám toho trhu. Jo. Asi je trošku jako zvláštní nebo minimálně jako v drtivé většině oborů, že by se přizpůsobila jakoby ten trh, že by se přizpůsobila té firmě nebo výrobě. Jo. To jako, pokud nemáte nějaký monopol, tak si to nemůžu moc představit. Jo. Takže proto jsem se orientoval na to. Bylo mi to samozřejmě taky bližší, řekněme, že tam mám jako asi i větší znalost, než v těch ostatních odděleních, nebo záleží jakých, ale určitě jsem jako horší ve výrobě třeba a tak dále. A to je taková ta ekonomická část. Jo. A potom je ta personální část. Jo. A to je ve svým podstatě bez ohledu na ty oddělení, nebo kde člověk má nějaký preference. Cílem je se obklopit lidma, který jakoby tu myšlenku, ty změny nebo nějakého toho, ty cesty, ty firmy jako si vemou za svý a vlastně vás tom podpoří. To vy nikdy nejste schopná jakoby prosadit v jednom člověku, kdyby vás bylo možná 5, jo, tak jako asi jo, ale v takové šíři nebo v té velikosti té firmy nejste schopná jako samovolně tu myšlenku prosadit. Za prvý, my dokonce i tu výrobu máme lokalizovanou na různých místech, takže nejste jako dennodenně v kontaktu s těma lidma. Jo, trošku jste jak pan Kolombo, jo, nebo paní Kolombová, promiňte, jako, jo. Občas to tak jako je. A druhá věc je, že samozřejmě jako je potřeba jako získat jako důvěru trošku těch lidí. A tam samozřejmě ty jejich přímý nadřízený mají jako lepší pozici. Jo. A je
Ideální je, když ta myšlenka opravdu nějaká větší skupina lidí prosazuje do té firmy, ono to je totiž samozřejmě rychlejší. Jo. Mm-hmm. Jo. A vlastně získáváte pomalu jako sněhovou kouli, nabalujete lidi, který jakoby jim to začne dávat smysl a někam to posouvat. A bez toho se jako neobejdete, to není možný, protože můžete nastavit fantastický procesy, všechno, ale pokud narazíte velice rychle na tu bariéru těch lidí, který jakoby nechtějí třeba. Jo. Já to vždycky přirovnávám schválně, jo. Že samozřejmě to zase přeženu, že když se domluví jakoby celý sklad, že bude to bojkotovat, tak vám to zabojkotuje. Zkrátka to zabojkotuje. Budou špatně nakládat to zboží, nebudou nakládat, řeknou, že nejede ještěrka, zkrátka cokoliv. A můžete být prezident celého světa a skvělně to nezměníte. Jako, jo. Jo, samozřejmě můžete udělat nějaké jako tvrdé opatření, které to jako přeruší, jo. Ale nějakou dobu si to jako takzvaně v uvozovkách vyžerete, jo, protože vám ty lidi to jako znepříjemní, když chtějí. Jo. A tohle je důležité jako v tomhle nějakým způsobem být taky jako diplomatický a s těma lidma umět mluvit. A musíte trošku mluvit s nima takovou formou, aby to bylo pochopitelné. Jako. To by možná mohla být taková rada pro někoho. Teď, když si představím někoho, kdo je ve vaší situaci, nemusí to být nutně úplně tak, že přišel do nějaké firmy, ale vidí, že v těch odděleních, že to není úplně ono, že vidí, že tady máme prostě lidi, kteří asi úplně to nejede dobře. Co by měl udělat, nebo jak ho jako vybudit k tomu, aby se do toho pustil? No, ono, většina těch případů bude, že v té firmě už ty lidi jsou dlouho a buď ji vedou, nebo jsou majitele, to je jedno. A mají tam určitý, ono to vlastně ty lidi v drtí většině případů jako ví, že to není úplně OK. Jo? Ale teď se dostanete k té sociální stopě, jo? Nebo jako té falešné, jak jsem říkal, kolegialitě. Jo? Teď tam, já jsem to tam slyšel jako mnohokrát. Jo. Samozřejmě, když přijete jako nový člověk do nějaké firmy, jak máte malinkou výhodu, že tam nemáte ty sociální vazby tak silný. A samozřejmě, jako můžete na to koukat trošku, nemáte tu provozní slepotu, tak je to řeknu ještě. Jo. A to je vždycky jako malinko výhodný. Teda, jo. Na druhou stranu, když tomu už nějakou dobu žijete, tak já jsem teda pevně přesvědčený, jak budu se opakovat, že většina těch lidí jako tuší, že to tam jako není úplně dobrý. Jo. Dokonce si troufnu říct, že možná i ví, jako o jaký jde lidi. Jo. A teď přijdete o ale. Jo, těch ale je docela hodně teda mezi náma. A teď to začíná tím, že ten člověk je tam dlouho. Že jo. Možná dokonce ten člověk to začínal jo, tu, v té firmě. Byl to jeden z prvních třeba 5 zaměstnanců, může to být. Jo. Jsou tam nějaké už vazby, že jo, až do osobních rozměrů. Jako, jo. Teď jsou tam potom takové ty omezující prvky, které jsem měl i já, že ty vedoucí řeknou, no jo, ale teď jako, jo, asi by to bylo správně tenhle krok udělat. Na druhou stranu, jako my se bojíme, že nikoho neseženeme, jo, teď už minule s tím byl problém, teď bude určitě zase, ještě to bude ještě horší určitě, jo. A tyhle obavy, tyhle strachy vás jako limitují pro ten krok, který vlastně vy podvědomí, ale víte, že je správný, že jo. A teď jako vlastně to kritický je jako se pro to rozhodnout, jo. A postoupit to riziko, který tam vždycky bude, Krista Pána, to riziko tam je vždycky, jo. Ale já vím, jako a to jsem už tu jakoby zkušenost udělal dlouhodobě, jakmile tyhle personální věci necháte vyhnít, tak se to nikdy nemůže zlepšit, spíš se to vždycky zhorší. Jo. Mm-hmm. Jo. Mně se tam stala taková věc, že jak vlastně tu firmu jako posouváte, jo, ať už je to jedno, jestli to v oddělení nebo celá firma, tak plno těch lidí, který, když já jsem nastoupil, tak si uděláte takový rychlej scan, nebo já to tak jako udělal, a teď si jako ty lidi trošku jako zařadíte. Jo, já jsem velice opatrný dělat nějaký soudy, jo. Musím říct, že jsem strašně opatrný na tohle, protože tam jako proudí v té firmě takové množství informací, které jsou jednou extrémně pozitivní a po druhé extrémně negativní, že z tohohle dělat nějaký závěr je jako sebedestruktivní. Jo. Ale zajímavý bylo, jak jako vlastně posouváte celou tu organizaci, jak ty lidi se, jako některý lidi upozorňují, se jako v tom žebříčku propadají. Ono to totiž jako vypadá na začátku, že jsou jako ty nositelé toho know-how. Jo. Mimochodem to je další omezující prvek, jo, že tam máte lidi, kteří jsou fantastický know-how, ale docela špatně charakterově, jo, nebo tam dělají nějaký nepokoje a podobné věci. A teď najednou jako zjistíte, že ono, to, co vypadalo jako v tom týmu, který byl jako ochromený, jo, jako nadprůměrný, tak jako v normálním týmu je jako brutálně podprůměrný. Aha. Jo. A ono to totiž někdy takhle je, jo, že ty lidi okolo sebe vypouštějí takový ten oblak té
ty jako mlhy v tom, že jsou nenahraditelný, jo, že vlastně s nima to celý padá a leží. Mimochodem jako dost kritický bod, který jako já řeším ještě i dneska, že potřebujete vždycky v té firmě mít nějakou zálohu, jako, jo, nějakou zastupitelnost, nahraditelnost. Jako jestli ta firma není postavená jakoby na procesech a na nějakých jakoby systému, ale je postavená na jednotlivcích, tak se vlastně sami ty majitelé nebo ty vedoucí dostávají do toho, že jsou jako vydíratelní, jo, asi v podstatě. Já netvrdím, že všichni ty lidi Krista Pána to zneužijou, jo, chraň Bůh, jo, naopak, jo. Ale zkrátka, ať chcete nebo ne, to, to tam je, jo, ten život sebou přináší jako plno jako rizik, jo. Tam se taky stane, že ty lidi jdou na nějaký jako vážnější operace, jo. A tak vám vypadnou nějaký dobu, jo. Co může být i v řádech měsíců, jo. Co tam budete dělat, jo. Jako samozřejmě to nějaký problém, jo. Teď potom žijete v takovým tom jako ono to, on se snad někdy vrátí. Rozumíte? Jo? Jako, no ne, to tak jako je. Jo? Jo, takže tady je potřeba opravdu na tohle jakoby vlastně tu firmu zabezpečit, abyste vždycky měla nějakou, jakoby řek, alternaci a vlastně to know-how nějakým způsobem distribuovat. Mimochodem je to za mě i nějaký ukazující prvek, pokud u někoho třeba posluchači váha, jestli je dobrý nebo špatný, tak už jenom to, že jako jestli chce a nebo nechce distribuovat to svoje know-how někam dál, je nějaký indikátor něčeho, že? Jo. Pokud nechce a řekne, že jako to nikomu se toho nebude a že jako tak je to jako divný, jo, trošku. Tak asi o lojalitě se moc jako bavit nebudem, že jo, tak jsou tam asi nějaký osobní výhody na tom, jo, postavený, jo, pravděpodobně, jo. Takže za mě je potřeba, když už opravdu by někdo byl asi v nějaký, jakoby nevěděl úplně přesně co, tak mi vždycky pomůže si vzít A4 a napsat si plus, minus. Jo. A udělat si trošku jako sumarizaci těch myšlenek. Jo. A odprostit se opravdu od takový tý, jakoby falešný sociálního pocitu. Mně se vždycky vyplatilo s těma lidma mluvit na rovinu. Jako, jo. A teď tam byly různý, jako emoce jsou v tom, jo. Není to úplně jednoduchý. Není to moje, jako není to ta zábavná část práce, teda musím říct, jo, tyhle záležitosti. Ale ono většinou vám z toho něco vypadne. Jo. A já jako vždycky říkám, že je hrozně důležitý vlastně to téma postavit tak, objektivně, opravdu otevřeně, že to rozhodnutí je na tom jako druhým člověku. Ono jako hrozně těch vedoucích se dostává do pozice, že oni vlastně rozhodují o bytí nebo nebytí někoho. Ale vlastně to také vůbec není, ne. Tak když nejste s někým jako spokojená a řeknete mu otevřenou zpětnou vazbu, řeknete, hele, máš variantu A a B. Varianta A je, že potřebuji, aby to fungovalo tímhle způsobem, tady vidím, že to nefunguje, tohle můžem napravit. Jsi toho schopný, jako, jo. Varianta B je, ne, nechci, nebudu a tak dále. No, tak ale to si vybral on. On měl furt tu variantu A. Jo, a tohle si myslím, že jako pomůže při tom jako rozhovoru nebo jako tom rozhodnutí. Jo? Ono to občas jako je takový, no tak ty mi jako, ty tady jako mi řekneš, jestli tady mám ben nebo ne, a teď jako ty lidi se dostanou do toho jako bych řekl stavu, že jim je to jako líto, jo, nebo tam vidí nějakou, ale ten člověk to může ovlivnit, jako. Může to udělat jinak. Transparentní vlastně v tu chvíli. A pokud jako je loajální, je dobrý, jako má know-how, tak proč by to neudělal Krista Pána? Když je v té firmě třeba jako hrozně dlouho a vlastně pro tu firmu už něco odpracoval a měl, řekněme, i nějaký úspěchy. Jo. Jo, to musí ty lidi chtít. Jako, když někdo nechce, tak s tím nic neuděláte. Jo. To je jako KO kritérium, co si bude nalhávat. Jo. To je jasně. Jako marný, jo, zkrátka. Jo. Takže já, tohle mi docela jako dost pomáhalo vždycky. Jo, že, jo. A ono byste se někdy divila, když jako to takhle otevřete s těmi lidmi, jako, kam se to otočí, jo, ta diskuze. Ono, někdo jako prozře, teda, když to tak řeknu, jo. A někde zjistíte, že vlastně ten problém je jako ten, že vlastně ten člověk nechce a celou dobu, někdy to trvá i roky, jo, jako v těch firmách, tak ty lidi se zabývali myšlenkou, co by mohli udělat, aby mu to líp vyhovalo, podobně nakonec zjistíte, že vlastně jako on jenom nechce. Jako. A máte to vyřešený za 5 minut, jako v podstatě. Jo. No. Tak nebát se do toho jít, ale bacha na jednu věc, nedělat rychlý soudy a být co nejvíc objektivní a vlastně trošku jako vysvětlit, co o tom člověku chcete a jestli toho a vlastně jako chtít od něj vidět tu odpověď, jestli toho je schopné, jestli mu to dává smysl. Tohle si myslím, že je docela důležitý. No, když tam někdo naběhne a začne na něj řvát, tak to asi taky není nejlepší způsob. Jako, jo. Super. Tak jo, děkuju. Já myslím, že tohle je výborná rada na závěr. On jich bylo víc, takže já jich mám tady několik napsaných i. Já vám držím palce, aby vám to šlo ještě lépe a lépe, ať se vám daří. A
Děkuji moc, že jste přišel. Děkuji taky, uběhlo to hrozně rychle. A je třeba říct, že to samozřejmě trošku nekonečná práce, jo, ale ty výsledky se jako automaticky vždycky dostaví, jako když člověk jako má na to nějakým způsobem jako vidí ten záměr a je schopný pro to získat i lidi okolo sebe. A drží si ten pohled na ten cíl a nevzdává to. Určitě to tak je. Super. Tak moc krát děkuju. Na rádo se stalo. Děkuji taky za pozvání.